model drive, baby. Tohle byl úplně vždycky můj největší sen vidět. Všichni se fotí u Payna Johnsona. Právě jsme zachytili TikTok IRL. Už já tam budem. To je hotel, kde bydlela Julia Roberts. Pretty Woman. Tada! Slyšíme češtinu. Čau. Ahoj. Hello. Jsme v Beverly Hills. Jsme v Beverly Hills. Model drive, baby. Ano. Tam lepší můj Rodeo Drive, takže tam přesně jdeme teďka. Z jakýho je to filmu za to? Pretty Woman. Ano, Pretty Woman je mi oblíbený film, tak se jdeme podívat na to, kde se to odehrávalo celý. Určitě to znáte i z jiných filmů, když tak byl tu část Ameriky nebo Los Angeles přímo, takže jdem na to. Tak jsme tady. Je to ten hotel za to? Je to ono? Tady se to odehrávalo, ten film. A přímo naproti tomuhle hotelu tak je ta famous Rodeo Drive, to je tato ulice, která vede až tamhle dozadu. Tady to můžete vidět, Louis Vuitton, Fendi. Tady my přímo stojíme u Tiffany, takže let's go! Tohle byl úplně vždycky můj největší sen vidět, prostě LA, tuhle tu úplně klasickou Ameriku, to město s těmahle palmama, to je bomba. Tak dokonce jsme přišli i do toho hotelu, tohle je ten famous bar, co tady je, lobby, taky z filmu. Mega nice. To je ten nápis. Taky Pretty Woman, viď? Přesedovali jsme se dále. Walk of Fame. Walk of Fame. Jsme tady a jdem do té známější části. Tady je jenom začátek toho chodníku, tak jdem se podívat tam, kde jsou ty všechny hvězdy. Tady už nějaký jména poznáváme. A přímo před kinem. Tohle je kino, dámy a pánové. Tamhle Hard Rock. Winnie the Pooh. A jo. Minnie Mouse. Shopping ve zdejším souvenir shopu samozřejmě. Bez toho bychom se neobešli. Tady máme Oscary za všechno. Amy už pokoupila v obchodu vedle svoje SPZky a stále pokračuje. Tady vám to můžu ukázat. Amy si koupila jednu z tady těch černých a pak ještě jednu z tady těch má. Tohle Beverly Hills, myslím přesně. A ještě jednu nějakou. A tady prostě vylezete z obchodu přímo na chodník slávy před Hard Rock. Hollywood, baby! Tady přímo probíhá i natáčení aktuálně. Tak jsem v Hollywoodu šel. Právě. Tady makají prostě furt. A my jdeme hledat nějakou dobrou hvězdu. Final Destination. John Travolta. Tady už jsme se dostali k těm hodně známým jménům. A tady, dámy a pánové, všichni se fotí u Payna Johnsona. To musíme taky dát. Tady přesně probíhá to, kde vždycky vidíš ty videa na Instagramu, jak tady tančej, ne? Právě jsme zachytili TikTok IRL. Možná tam budem. Přesně. A tohle byl taky must stop, viď? Must stop, já si chci u ní fotku. A video versus reality je takový, že to je přímo před Mekáčem tady. Já jsem se musel zastavit tady, Sylvester Stallone, Rocky. To byla jasná, jako jasný stop. Nutnost. Udělej boxerskou pozici, polohu. Co to je, dámy a pánové? To je hotel, kde bydlela Julia Roberts. Pretty Woman. Ano. Mm-hmm. Nebo jako památka. Vivienne tam bydlela. A to jsou ty schody. To jsou oni. A tady už se blížíme k dalšímu stopu. Tada! Jsme tady, tohle je ten nejznámější spot s výhledem přímo na ten Hollywood sign, kde se všichni fotí. Tady vidíte těch milion lidí a přitom tady nikdo není, ale. Takže uděláme photoshooting tady. Moje rodiče už jeli na hotel balit, protože odjíždějí už dneska večer. A my tady ještě zůstáváme dalších 5 dní, že jo? Ano. 5 dní a chceme trošku procestovat Ameriku, takže vás budeme brát sebou samozřejmě. Přesně tak. Co budou další zastávky, tak teprve uvidíte v dalších videích, ale budou dobrý. Budou dobrý, hodně. A teď už photoshooting.
A na druhé straně tak máte ještě takhle výhled tady na přehradu a pak jdeme dozadu na město. Znovu jsme se přesunuli, my to dneska bombíme úplně, no, co? No. Protože jsme jenom tady jeden den, takže to musíme všechno stihnout, ty nejlepší místa za dnešek. Každopádně, jak si můžete všimnout, tak se nám trošku zatáhlo, což je škoda na tenhle ten spot zrovna, že máme bundu prostě a je tady tak zima. Ale kde jsme? Santa Monica! A tady je ta pouť, kde se natáčela Hannah Montana. Ta oslava, tý, jak se jmenuje ta? Lily, ano, Lily oslava, tak to bylo tady. Right here. Klasický Santa Monica domeček. Ano, co takhle všude po týhletý pláži. Až úplně tamhle mega dozadu, to vede až na Venice Beach, další asi 3 km. To je lifeguard. Ano, tamhle je další domeček lifeguard. Nemůžu ho najít. Tady. Přímo u toho mola, tam se půjdeme podívat teďka. Jsme tady. Slyšíme češtinu. Čau, ahoj. Mega vtipný, i v Austrálii jsme potkali Čechy, takže počkej, jsme všude. Tak se s náma dokonce přiběhli i vyfotit, takže tady dáváme fotku a tímto zdravíme, že jsme potkali naše fanoušky i na druhé straně světa. To je dokonalý prostě, Boží. To jsme si pokecali v češtině. Právě, to jsme dlouho neslyšeli, tenhle jazyk od cizího člověka. Každopádně, už jsme tady. Tak to jdem prozkoumat, kde ta oslava tý Lily byla. Je to tady. Jupi! Wow! Jo, udělali jsme si takovýhle fotečky v takovýhle fotobus. Jsme tady stejně dvakrát, protože jsme nevěděli, že to fotí. Máme občerstvení. To je nejdelší čůros, co jsem kdy viděl. Jo, no. Jenom jeden takový. Ale mega dobrý. A popcorn taky dobrý. Jeden americký, hodně tukem. A nejhezčí na tom je, že tady máte celý ten park a vedle něj právě tak máte rovnou pláž, kam se můžete jít pak vykoupat. Takže hezky teda čůros. A tohle co jsem tady nemohl nechat. A tohle je jejich normální velikost prostě. A mi dojíždí můj popcorn, je mega dobrý. Koukejte tu barvu. A už vyrážíme pryč, protože se jdem rozloučit se jejimi rodičema. A má pršet, takže... Teďka další zastávku jsem si prosadil já, dámy a pánové. Ale potkali jsme tady něco, co jsme ani nečekali. Schválně, jestli poznáte tenhle ten spot, jo? Kdo pozná, co se natáčelo u tady těch sprch? Shampoo pranky, kdo byste neznali, tak takový to, jak tam se jdou lidi vykoupat a ten týpek jim leje na hlavu tam ze zhora šampon a oni se ho nemůžou umýt, tak ty videa nejznámější, tak jsou přesně tohohle místa. A já tady se jdu podívat na Muscle Beach, což je venkovní fitko, kde cvičil Arnold, takže to jsem si prosadil, já jsem se chtěl podívat, tak jdem se podívat, kde to je tady. A tady dokola je ta stezka, která vede zpátky až tam k té Santa Monice, která je někde tady. To jsem vždycky viděl v těch YouTubeových videích, tyhle ty místa. Jsme tady, venkovní fitko, Muscle Beach, to jsem chtěl vidět. Přesně takhle to vypadalo vždycky, no? To je ono. Dobrý, viď? To máš radost, že jsme sem šli. To je mega. Tady cvičil Arnold prostě, tady. San Francisco! San Francisco! Tam byli, mimo ní tam byli.